Ale kámo, já nebyl až tak sjetej. Ne, hodil si s mým křečkem o zem a řval, Pikachu, volem si tebe. Potom si hodinu křičel ve skříni, že vchod do Narnie nefunguje. Když si konečně vylezl, tak si řval na moje auto, Optime, já dobře vím, že si to ty, transformuj se. Zbytek noci si vypouštěl bazén s tím, že hledáš Nema. A když se srasl domů, tak si skočil po bezďákovi a nadšeně křičel, Brumbále, ty žiješ.